Ahoj, tady mám live, konečně bez těch černých čtverců. A dnes, v dnešním díle bychom si ukázali, teda vlastně bych vám chtěl říct něco o mé informačce. Takže, čím jsem to chtěl začít? Jo, že vyšla verze 1.2.4, takže já už jsem si rozehrál single. V příštím díle budeme natáčet na Let's Play a nejsem žádný vůbec střelec. Takže v příštím díle se můžete těšit na Let's Play z Minecraftu. Co ještě? Takže budeme zde dneska, no nevím co. Takže asi pojemně divdu. Jsem si také myslel. Peace, nebo to co? Pik, win pik. No, je to malá, že jo. Štvou ty slimeové, asi někam zalezu. Tak tady jsou nějaké novinky, které jsem si nachystal. Takže stejně dám prostředí. Ježišmarja, pomoc. To je hnus. Big. Nech to tohle dávají. Posle. Yes! Takže, co jsem vám chtěl říct, hlavně, že omlouvám se za ten minulý rychle ukončený, ten už jsem musel jít. Takže teď natáčím nový, úplně přes, myslím, že nějaký nový, jo, snímač nějaký, ten vám dám do popisku videa, uvidíte, jo. A jinak jsem to nějak udělal, natáčel maximálně teď 10 minut, dokud si nekoupím ten fraps, zatím jsem to nějak vyřešil. A bych vám něco oznámil. Já vám něco ukážu, ten Modern Craft Alfu, na chvíli ten můj single, tam si udělám informačku, protože ta se mi tady páčí líp. To jak můžete vidět, tak jsem se tady rozehrál, kreativ jsem si nainstaloval dneska, a tady to mám už asi 3 dny, takže tady to mám fakt rozehraný bez kreativu. Jako 100% jsem to nedal s kreativem. Nemůžete klidně věřit. Jasný, takže tady mám letající knihu. Hustý, no. Tady někde slyším na tady. Počkej, co to je? Diamantový keys. Ej, tak to chci víc na sobě. Ej. So good. Váček. No, tak je divnej. Jsem sobě zkusím všechny, který mi padne líp. Jo, myslím, že tady bylo i železný. Železná homa. Hustý. Tak to bude nějaký dělník, ne? Jsem dělník na stavbě. Jo. Aha, a já jsem dělník. What? Tak to se tady vrátím. Ještě si zkusím jiný, který mi byl platit. Jezuska Maria, co hnusí. Teď jsem něco slyšel. Že tam bůžka, že je tady bůžka. No prostě ty vogy, já jim tady dám. Ne. Oni mi tam prostě. Jo, jasně. Takže informačku teď budeme dělat, tak to si vypneme. Vyspíme se. Pak ji začnu. Pejsku, pojď se mnou. Tak co pejsku? To jde se štěňátkem, jsem tady zkoušel nějaký, jo, tady je, vám ještě ukážu moji XP, teda farmu na jídlo a alchymist. Ne, ten mám tam v dole, ten vám dneska neukážu, protože na to nemám čas. Farma, hustý, něco mi vyrostlo, že by systém je celá
zcela jednoduchý. Ovšem, to jsem vám chtěla informovat, že budu teď natáčet takzvané shoppingy. Takže si udělám prostě studio, na to bude to, jak se to vyrábím. Myslím asi, no možná. Tak. A teď mám co mluvit. Vůbec. Takže pozor, mluví dělník Magma Life. Promluví k vám dělník Magma Life. Ne, s vestou. Jak jste si mohli všimnout, tamto video bylo nepovedené, vůbec se mi nevydařilo. Jsem byl teda velice fakt smutný, nechtěl jsem to dát na YouTube, ale kámoš mi prostě řekl, já to tam dám, jsem mi poslech. Takže v dalším díle se můžete těšit na takzvané shoppingy nebo shopping list. V nich budu představovat prostě nějaký třeba, nevím, kraječe, nějaký věci, které se u nás třeba dají koupit a tedy. A taky brzo se můžete těšit na Let's Play Magma Life, Let's Play z Minecraftu, Terrarie hlavně, to bude podruhý, hlavně Minecraft. Terrarii budu hrát jenom ve volném čase, možná ani nebudu natáčet, no, divný. Takže to byla krátká informačka, ne, ještě není hotová, nebo je? Ne, není. Takže ještě jsem vám chtěl k tomu říct, že vám moc děkuju jakoby za 99 shlédnutí, když je to pro někoho třeba málo, tak pro mě je to úspěch aspoň, že si někoho zajímalo, jak to vypadá. I když sice možná někdo nemám teď lajky, akorát teď to chci rozjet, tak fakt vám děkuju, jestli to bude maximálně 1 odběratel nebo 30 lajků, tak budu fakt moc rád. A bude soutěž, ovšem neprozradím vám jaká, protože to bude za, myslím, že dám to za 30 odběratelů, udělám soutěž. A v té soutěži jakoby můžete být slavný let's playeři, nebo prostě můžete natáčet videa. Jestli vyhrajete, jestli budete vylosovaní, tak se mnou můžete natáčet videa, budeme točit film, už to mám všechno sehraný, nějaký herce mám. Hledám i Vars verze, takže pohoda. Co bych jsem vám teď chtěl říct na závěrku, no, to je jedno, že jsem, jakoby, nejsem ten typ člověka, si jen tak hraje hry a vůbec to nechytne. Mě Minecraft baví, koupil jsem si ho, což nemožná vidět, dívejte, co mám za vylepšení. Normálně lopata na účinnost. Tady to je taky na, myslím, že cože? Jaha, účinnost. A diamantu máme štěstí, takže jo, prokletí čánovcu se naplní. Tady to je nejlepší, hele, já vám to ukážu. Když třeba jdete na ten zombík. Čau, jako chlape. Co říkáš tady na tady ty spawnery a tedy. No, tak OK. Tady budeš lítat, tak uzaut. Pik. Gvilbik. Jo, já jsem. Proč se mi to nedobilo? Budu jsem se nenajet. Je to určený na nějakou verzi, tak proč to? Když jsi neviditelný maso hustý. Jo. Počkat, mám to ještě. Neviditelné políčka, talíře, zdarma lidi. Nechce. Prostě takhle vyhodím. Postav jedli. Já jsem někdo tady udělal flek. No, tak v dolu vám asi dneska. Nevím, mám ukázat, nemám ukázat, já fakt nevím. Že si neřekne, že budu zase naštvaný. No já nevím. Prostě. Takhle byla malá krátká informačka. Doufám, že brzy, až budu točit let's play, jak to bude, myslím, že zítra, další den. Až budu točit let's play, že mi nějak do blízké doby dáte nějaký odběrateli, byl bych za to moc rád. Taky moc vděčný. Prostě budu muset, jakože o ty videa stojíte, že fakt je to zábava. Jasana, tady jsou nějaké novinky. Neviditelný. No jasano. To si teď změním.